Ahoj, já vám dnes přináším recept na kládaný hermelín. Manžel si ho teď chystal na Vánoce, takže jsem ho poprosila, jestli si video můžu natočit. Takže tady je ten recept. Jako první si nakrájíme česnek, jeden stroužek. Jednu cibuli. A z toho si uděláme remuládu. Takže do misky si dáme tu cibuli nakrájenou, k tomu ten stroužek česneku nakrájený, půl papriky, lehce osolíme. Pepříme. Pak dáme dižonskou hřtici, 1,5 lžičky. Červenou papriku sladkou. A lehce zakápneme olejem, abychom to hezky mohli promíchat. Ještě přidáme červenou papriku, protože se to zdálo jakoby málo takové mdlé. Promícháme opět pořádně. Nakrájíme si hermelíny. My použili král sýrů hermelín 3 a dělíme je vlastně jakoby na 8 dílků, každý ten hermelín. Dále si připravíme feferonky, červené pálivé. Do sklenice si dáme malinko oleje a trošku té naší remulády, kterou jsme chystali si. A už budeme vlastně vrstvit vždycky hermelín, tu remuládu, nějakou tu feferonku a zase remuládu a takhle to budeme vlastně prokládat celou tu sklenici, dokud budeme mít hermelín a remuládu. Vždycky se snažíme, aby ty dílečky vlastně toho hermelínu nebyly k sobě slepený, ale byly od sebe, aby se tam dostala ta remuláda a pěkně se to nasáklo vlastně tou chutí toho česneku a cibule a feferonky a papriky a prostě bylo to super. Takže vlastně na závěr tam dáme zbytek té remulády. A celou tu sklenici vlastně zalejeme olejem, aby to bylo celé ponořené. Všechny ty hermelíny, aby byly vlastně v tom oleji teda naloženy.
Tak dále při zavírání je důležitý, aby hrdlo té sklenice bylo otřený, aby to nebylo od oleje nebo vlastně té papriky, čehokoliv. Prostě si to otřete a pak už jenom přiděláme gumičku na víčko, zavřeme a tak týden necháme v chladu uležet. Takže takhle je hotovo. Už se na ně moc těším. Vypadají teda takhle úžasně, že? Wow. Takže takový to je recept. Pokud se vám video líbilo, dejte prosím like, odběr, sdílejte a zase příště u příštího receptu. Mějte se krásně. Ahoj!